Čau dámy a pánové, já vás vítám u nového vlogu. Jak jsem říkal na Instagramu, pokud sledujete můj Instagram, tak jedu do Janovic. Tam, kde jsem kdysi bydlel, jsem bydlel u mamky. Tam už dlouhé léta nebydlím. Bydlím ve své přítelkyni, to někdy někteří víte, kdo mě už delší dobu zná na mém YouTube a Instagramu. A prostě dneska jedem do Janovic, tam, kde jsem bydlel. Budu tam hlídat svoji sestru a bráchu a spoustu dalšího. A dneska pro vás natočím parádní vlog. A doufám, že ta kamera jede, protože mi dneska úplně luxusně spadla. Takže zatím a jdeme na to, a to bude pořádná jízda, protože jedem spolu. Teda spolu jedem. Jo, jedem vlastně spolu. My, já a vy fanoušci jedeme spolu na výlet. Takže zatím a budu vám to všechno kamerovat, jak jedu, čím jedu a tak. Jedem na to. Čau dámy a pánové, tak jsme v Janovicích. Za chvilku uvidíme moji rodinu. Já se skryju kameru do bundy. A čekuj to, kolik je tu sněhu. Tak jo, tak jdem. Ještě je to kousek. Ale nečekal jsem. Horší, že tu bude tolik sněhu. Teď mě ani neuvidíte, protože je tu tma. Takže dámy a pánové, já jsem vlastně v podstatě u mamky, že brácho. Jestli si můžete vzpomínat, jak začal můj YouTube, tak jsem měl tady stůl a natáčel jsem s Zetkou videa. Tady. Kdo vás vítá a zdraví u dalšího dílu. Tam jsem měl tehda gauč, hoši. Tady jsem natáčel pro vás svoje první YouTube videa. A teď je tady malý YouTuber. Bratr. Tohle je můj brácha. Dobrý den, zdravím do internetu. To bylo velice. A hraje Fight Minecraft. A jde mu to pěkně. A je to skurvený čurák. Kámo, tohle budu muset vypípat. A píču, vypípat. Dobrý brácha. A má stylový sluchátka. Přesně. Miluju tuhle značku. A proto o nich nic nemá, že? Zabil přesně tak. A měl bys si koupit něco od Rizu? Chtěl bych od třeba koupit něco od Rizu, určitě jo. Myšku, kámo. Hoši, jinak je 10:30. Noc, skoro noc. Night, prostě. A... Nem se nechce spát. Nasr. Nasr. Nejdu spát. Já taky ne. Nechce se mi. Jsem nějaký rozbitý. Takže rozbitý. Ok. To bude strašně cringe. Že brácho? Pozdě. Budem hrajem s kámo, já se tam furt... Ahoj, jebo. Já už ten Minecraft nikdy hrát nebudu. Zombík? Ne, skurvený pigman, co mi furt tady lezo. Horší, že toto vidět, jak hrajem s brachou Minecraft. Jak stylový. Na mě začal. Takže to prostě natáčí brácho. Co to nebo? Full HDčko 60 FPS. Takže takhle to můžete vidět, no. Už jsem dlouho bráchu neviděl a mám hlad. Bratrské poplacání musí být. Přesně. Zdravuji tím jdu Minecraft, jo. Takže vypípat. Tak jo, hoši, tak zatím. Já mám dvě překvapení. To je první. Co to je? To je překvapení. Musíš otevřít. Ale tohle je překvapení. A ještě mám jedno. Mám ti to otevřít? To je pro tebe. Ach, to jsem teď tak si... Dobrý den, já jsem pan doktor Nogi a musíme tady vyšetřit malou Nelinku, moji sestru. Takže, co vám chybí? Tak jo, to taky, ale musím to nejdřív zapsat, víš? Tak. Musíme to zapsat, takže bolavý zub.
Umrtven a byl vytržen. A spadly mi lehké brýle. Sestro, pojďte mi ty brýle, pojďte, spadají mi brýle. Sorry. Tak. Jo, tady jsou veverky, čověče. Jak si se do ordinace dostala veverka, jak je to možné? Ne, to je moje veverka, ona tu vyšla oknem. Dobře, dokumentace. Já jí dám plic. Dobře, a tam zůstane. Už jsi vyhodila oknem. Pěkně, paní sestro. Ale ona spí. O, tak, tak tam spí. O, chováme. Hrajeme na schovku. Tak, dámy a pánové, já jedu domů. Už jsem dohlídal Nelču a jedu zase do Ostravy zpátky. Takže se uvidíme v Ostravě. Tak, dámy a pánové, já jsem s Janovic už zpátky doma v Ostravě. Jo, hlídal jsem Nelču, svoji sestru malou a už vám stříhám videa. A mrzí mě, že jsem na takové spoždění teď s novýma videama. Ale prostě sorry, no. Bylo toho tady hodně. Bylo ty Janovice, stěhování, malování. Ale teď už se vám budu naplno věnovat vám fans, takže nogi se milí, hashtag na Instagram. A prostě nezapomeňte sdílet a lajkovat. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Hlídal jsem svoji malou sestru. Ukázal jsem vám, kde jsem vlastně bydlel a kde začaly moje let's play videa, kde jsem vlastně poprvé natočil s webkou svoje vlastně video. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo, nezapomeňte sdílet, lajkovat, sledovat mě na Instagramu a na Facebooku. Hlavně na tom Instagramu, začal jsem tam být docela hodně akční, můžete tam zhrnout vidět různé fotky a tak. Takže zatím čau.